Je čas, měl by ses nalodit. Já hraju Imricha Rosenberga, což je vlastně negativní postava. Je to manžel Táničky Pauhofový. Imrich, pomohl mi dostat se z Polska až sem. A my se přece známe. Ale mám tady jenom 3 natáčecí dny a to je strašně málo. Ale pokusím se ještě na těch asi 10 větách, které tady řeknu, z toho udělat vlastně jednu z hlavních rolí. Repatrianti nám za občanství platí. Rublama. Jedna ku jedný ke koruně. Peníze mám.